Nejrychlejší kolejová pozemní doprava na světě? Jak je to možné? Pomocí magnetické levitace se vyhneme tření mezi koly a kolejemi a jediným praktickým omezením tak zůstane pohodlí cestujících a odpor vzduchu. Magnetická levitace je jev, při kterém se magnet vznáší pouze za pomoci magnetického pole. Přiložíme-li k sobě dva magnety souhlasnými póly, budou se odpuzovat a v momentě, kdy jeden otočíme, tak se budou přitahovat. Takto způsobená levitace je však nestabilní. Nepůsobí-li na magnet jiné síly, tak jeden z magnetů sklouzne anebo se převrátí. Pro stabilní levitaci je tedy nutné využít buď to proměnlivé magnetické pole, nebo diamagnetické materiály, které z celého svého objemu vytlačují magnetické pole. Takto se dají využít například supravodiče. Pokud je schladíme pod kritickou teplotu, začnou se chovat jako dokonalá diamagnetika. Pokud tedy supravodič dostatečně schladím dusíkem, tak začne vytěsňovat vnější magnetické pole a magnet nad ním může levitovat nebo pod ním viset. Magnetická levitace se využívá v tzv. maglev vlacích. Ty používají dva různé přístupy. V jednom jsou použity elektromagnety připevněné na podvozek vlaku, které vlak přitahují k magnetům na nepohyblivých kolejích. K pohonu potom využívá další podpůrné elektromagnety, které mezi vlakem a kolejemi vytváří střídavě přitažlivé a odpudivé síly a tak urychlují vlak. Druhý typ využívá právě supravodiče umístěné po stranách vlaku, které interagují s cívkami osmičkového tvaru na kolejích. Levitaci zajišťují magnetická pole, která vznikají v cívkách při průjezdu supravodivých magnetů. Můžeme si to názorně vysvětlit na obrázku. Průjezd supravodiče způsobí v cívkách opačně orientované magnetické pole, kdy dolní část supravodič odpuzuje a horní přitahuje. Společnými silami tak způsobí levitaci vlaku přibližně 10 cm vysoko. Pohon opět zajišťují další cívky, které fungují jako lineární elektromotor. To si opět přiblížíme pomocí obrázku. Střídavý proud v cívkách elektromagnetu působí přitažlivými a odpudivými silami na supravodivé magnety vlaku. Překlápěním pólů těchto elektromagnetů je maglev vlak urychlován jedním směrem. V současné době je v provozu několik tratí maglev v Jižní Koreji, Německu, v Japonsku a v Číně. V Japonsku probíhá stavba trati, která má do roku 2040 propojit Tokio a Osaku za méně než hodinu.